Vítám vás u čtvrté lekce naší série, kterou jsem nazval Chrámem Božího lidu, je totiž Pán Bůh Všemohoucí a Beránek. Chrámem Božího lidu je Bůh Všemohoucí. Protože věřím, že právě Bůh sám se chce stát tím chrámem Božího lidu. Chce, aby lidé přicházeli do jeho přítomnosti, aby získávali zjevení o tom, kdo on je, od něj samotného. Pojďme se modlit na začátek této čtvrté lekce. Pane, my ti děkujeme za to, že k nám mluvíš skrze tvé slovo. Ti děkujeme, že nám zjevuješ tvé slovo. My tě milujeme, my tě uctíváme. Ty jsi úžasný Bůh, kterého následujeme. A ti děkujeme, aby si pokračoval ve zjevení tvého slova v našich životech. Si vážíme tvého slova, Pane. Modlíme se, aby se nám dal ducha zjevení a ducha moudrosti. Aby si otevřel naše duchovní oči a duchovní uši, abychom viděli a slyšeli, co k nám chceš mluvit. Modlíme se ve jménu Pane Ježíše Krista. Amen. Takže v této čtvrté lekci bych chtěl mluvit o Pánu Ježíši Kristu, a o tom, co Pán Ježíš řekl o chrámu, jaký měl vztah ke chrámu. A budeme číst v různých evangeliích a i v knize Skutků, že co Pán Ježíš řekl o fyzickém chrámu. V Markovi 13. kapitole, verš 1 až 2. Cestou z chrámu mu jeden z jeho učedníků řekl: Mistře, pohleď, jaké kameny a jaké stavby. Ježíš mu řekl, vidíš ty veliké stavby? Nezůstane tu kámen na kameni. Všechno bude spořeno. Takže učedníci přišli za Pánem Ježíšem a oni mu říkali, podívej se na ty úžasné stavby. A Pán, protože byl Bůh sám, 100% člověk, 100% Bůh, prorocky viděl do budoucna. On věděl, že chrám bude zničený. A on jim řekl, nezůstane kámen na kameni, všechno bude zbořeno. Tento chrám bude zničený. Já věřím tomu, že když Pán Ježíš později umírá na kříži, chrámová opona je roztržena v půli, vlastně význam chrámu ztratil, chrám ztratil na jakémkoliv významu. Nebylo potřeba už chrámu. Z boží perspektivy, z božího úhlu pohledu. A on jim tady říká, bude to zbořeno. A já věřím, že to právě bylo v souladu s tím, že už nebylo potřeba, už není potřeba fyzického místa stvořeného člověkem, v kterém by Bůh přebýval svojí přítomností, který by naplňovala boží sláva, na kterou by přicházel ten boží oheň spalující. Protože Pán Ježíš se stal tím dokonalým veleknězem, který nás všechny, kteří v ní věříme, kteří ho vyznáváme, vezme a bere do té dokonalé boží přítomnosti, do toho dokonalého božího chrámu. Jan 2, 13 až 21. Jan 2, 13 až 21. Blížili se židovské velikonoce, Pesach, a tak se Ježíš vydal na cestu do Jeruzaléma. V chrámu nalezl prodavače volů, ovcí a holubic a směnárníky sedící za stoly. Tehdy si z provazu upletl bič a všechny z chrámu vyhnal. I s ovcemi a voly. Směnárníkům rozházel peníze a zpřevracel stoly. A prodavačům holubic řekl, odneste to odsud. Nedělejte z domu mého otce tržiště. Jeho učedníci si tehdy vzpomněli, že je psáno, horlivost pro tvůj dům mě pohltí. Židé mu na to řekli, jakým znamením se nám prokážeš, když děláš takové věci. Zbožte tento chrám, odpověděl Ježíš, a za 3 dny ho postavím. Ten chrám se stavěl 46 let, řekli na to Židé, a ty ho postavíš za 3 dny? On ale mluvil o chrámu svého těla. Když byl potom vzkříšen z mrtvých, jeho učedníci si vzpomněli, že to říkal, a uvěřili písmu i Ježíšovu slovu. Tělo Pána Ježíše se stalo tím chrámem. Tělo Pána Ježíše bylo tou oponou. A 3. den po ukřižování, když vstal z mrtvých, tak vlastně už nebylo potřeba chrámu a to bylo něco, co se snažil naznačit
těm lidem v chrámu, ale oni tomu nerozuměli, ale později říká Bible, že učedníci si na to vzpomněli a že tomu porozuměli, bylo jim to zjeveno. Skutky 17:24. Bůh, který stvořil svět i všechno v něm, je pánem nebe i země. Nebydlí v chrámech udělaných rukama. Ani si nedává lidskýma rukama sloužit, jako by něco potřeboval. Protože sám všem dává život i dech a všechno. Takže tady vlastně ve skutcích se říká, že odteď už Bůh nebydlí v chrámu udělanému lidskýma rukama. Už není potřeba, protože pán Ježíš se stal tou dokonalou obětí a on se stal tím veleknězem, který přivedl boží lid tou novou živou cestou do té boží velesvatyně, do toho božího chrámu. A už nebylo potřeba žádného fyzického chrámu na zemi. Později si řekneme, že vlastně pán Ježíš, když odešel do nebe, do toho chrámu, aby se usadil po boží pravici, poslal božího ducha, otec poslal zaslíbeného ducha, ducha svatého, tu třetí osobu z boží trojice. A právě duch boží vešel do věřících, aby se těla věřících stala tím chrámem ducha božího. Už ne fyzická budova postavená z kamene, ale právě těla věřících. A teďka znovu trošku předcházím k tomu, o čem budu mluvit trošku později. Takže oběť Pána Ježíše Krista, beránka Božího a nebeský chrám. Pojďme se podívat, co říká Boží slovo o oběti Pána Ježíše Krista, jako toho beránka Božího, a o nebeském chrámu v souvislosti s obětí Pána Ježíše. Židům 9, 11 a 14. Židům 9, 11 a 14. Kristus však jako velekněz dobra, jež mělo přijít, prošel větším a dokonalejším stánkem, který nebyl postaven rukama, to je stánkem, který nepatří tomuto stvoření. Jednou provždy vstoupil do nejsvětější svatyně. Takže tady se mluví o tom nebeském chrámu, té nebeské svatyni, která nebyla postavena, nepatří k tomuto stvoření. A on proč vstoupil do té nejsvětější svatyně? Ne z krví kozlů a telat, ale se svou vlastní krví. On prezentoval svoji vlastní krev jako tu dokonalou oběť. Už nebylo potřeba žádné jiné oběti. Systém obětí tím skončil. Jakýkoliv význam systému obětí pozbyl platnosti. A tak nám zajistil věčné vykoupení. Může-li pokropení krví kozlů a býků spolu s popelem jalovice tělesně očišťovat a posvěcovat poskvrněné, čím spíše krev neposkvrněného Krista, který sám sebe obětoval Bohu skrze věčného ducha, očiští naše svědomí od mrtvých skutků ke službě živému Bohu. Takže my tady vidíme, že Kristus se stal tím veleknězem, veleknězem dobra, vstoupil do toho dokonalého stánku v nebi, prezentoval tam svoji krev jako tu věčnou a dokonalou oběť. Židům 9, 24, 28. Kristus přece nepřišel do svatyně udělané rukama, jež je pouhým zobrazením té pravé. Takže tak svatyně udělaná lidskýma rukama, ten Mojžíšův stánek setkávání a pozdější Šalamounův chrám a pak ten druhý chrám, to jsou svatyně, které jsou udělané pouze lidskýma rukama a jsou pouhý zobraz, pouhým zobrazením té pravé svatyně. Takže Kristus přece nepřišel do svatyně udělané rukama, ještě pouhým zobrazením té pravé, ale do samotného nebe, aby se za nás postavil před Boží tvář. Také tam nepřišel proto, aby se obětoval znovu a znovu. Už nebylo potřeba dělat žádnou oběť. Jako když velekněz každoročně vchází do nejsvětější svatyně s cizí krví. To by pak musel od stvoření světa trpět už mnohokrát. Ale ukázal se teď na konci věků, aby svou obětí jednou provždy smazal hřích. Je zajímavé, že už před 2000 lety to pro ně byl konec věků. O to víc my dnes se nacházíme skutečně na konci věků. Je potřeba, aby jsme se probudili, aby se věřící probudili. Jestli jsi neslyšel poselství o tom, že jsme na konci věků, tak se probuď! Lidem je určeno jednou zemřít a potom je čeká soud.
Právě tak se Kristus jednou obětoval, aby sněl hříchy mnohých, a podruhé se ukáže ne už kvůli hříchu, ale pro spásu těch, kdo na něj čekají. Takže když přišel poprvé Kristus, tak přišel, aby jednal s hříchem, aby zničil hřích, aby se vzal na sebe hřích, aby se obětoval, aby na kříži otevřel tu novou cestu pro všechny do té svatyně v nebi, a pak, až přijde po druhé, přijde pro spásu těch, kteří na něj čekají. My čekáme na jeho příchod. Ty bys měl, pokud jsi věřící, čekat aktivně na jeho příchod. Pokud nečekáš aktivně na jeho příchod, tak co děláš? Co děláš? Probuď se! Probuď se, ty, kdo spíš, a zazáří ti Kristus. Židům 8:1-6. To hlavní, o čem tu mluvíme, je ovšem to, že máme takového velekněze, který usedl po pravici trůnu velebnosti v nebesích. On je služebníkem té pravé svatyně, stánku. Takže Pán Ježíš Kristus je služebníkem té pravé svatyně. Ta pravá jediná svatyně je v nebi. Je to svatyně, kterou nepostavil člověk, ale Hospodin. Každý velekněz je pověřen přinášet dary a oběti. Bylo tedy potřeba, aby on měl co obětovat. Zde na zemi by však ani nemohl být knězem, neboť zdejší kněží obětují dary podle zákona, čím slouží obrazu a stínu toho, co je v nebi. Že ty stánky, svatostánky, stánek setkávání, chrám byl pouze, tady říká, stínem toho chrámu, který je v nebi. Ten chrám, který je v nebi, je lepší, je dokonalý. Tak přece bylo sděleno Mojžíšovi, který měl dokončit stánek, hleď, aby vše udělal podle vzoru, který si viděl na této hoře. Takže Mojžíš stavěl ten stánek setkávání podle vzoru té svatyně, která je v nebesích. Můžete také číst o té svatyni v Ezechielovi, pokud vás to zajímá víc v detailu. Jemu to bylo zjeveno. Ježíši však byla svěřena mnohem vznešenější služba, neboť se stal prostředníkem lepší smlouvy, založené na lepších zaslíbeních. Takže my zde jsme si teďka četli o tom, jaký měl Pán Ježíš Kristus vztah k tomu chrámu, co o něm řekl a co Boží slovo říká o té oběti Pána Ježíše a o tom, jak vstoupil do toho pravého nebeského chrámu, do té pravé svatyně, nepostavené lidskýma rukama. Takže my vidíme, že to bylo vše pouze aktivita Boží směrem k člověku, když byly stavěny všechny ty stánky setkávání a chrám, aby Bůh ukázal člověku, že má touhu přebývat uprostřed svého lidu, že má touhu po vztahu s člověkem. Pojďme se nyní podívat na církev, co říká Boží slovo o církvi, nevěstě Pána Ježíše Krista. Můžete číst ve Skutcích a listech apoštolských o církvi, pokud vás to zajímá, to téma. Církev je znovu zrozený Boží lid, obmytý krví beránka, Pána Ježíše Krista. A právě církev, jsme si řekli, se stává chrámem pro přebývání Ducha Božího. Takže když Kristus zemřel na kříži, ten fyzický chrám v Jeruzalémě už neměl žádný význam, prostě skončil ten význam, neměl žádný účel z Božího úhlu pohledu. A Kristus šel do nebe a pak byl poslaný Duch Boží na církev. A církev se stává chrámem Ducha Božího. Už ne žádný chrám lidskýma rukama udělaný. Právě církev, nevěsta Pána Ježíše Krista. 1. Korinským 3.16. Co pak nevíte, že jste Boží chrám? Vždyť ve vás přebývá Boží duch. Kdokoliv ničí Boží chrám, toho zničí Bůh. Neboť Boží chrám je svatý a to jste vy. No mnozí věřící, nebo ti, co se nazývají věřící, to neví, že jsou Boží chrám a že v nich by měl přebývat Boží duch. Mnohých ani nepřebývá Boží duch, protože nevěří, že v nich může přebývat. Potřebuješ činit pokání, že jsi se nevydal Božímu slovu, protože Bůh chce, aby Boží duch přebýval v tobě. 1. Korinským 6, 19-20. Co pak nevíte, že vaše tělo je chrámem Ducha Svatého, který je ve vás a kterého máte od Boha? Už nepatříte sami sobě, byli jste draze vykoupeni, proto svým tělem vzdávejte čest Bohu.
Takže znovu tady říká, vaše tělo je chrám Ducha Svatého. Předtím říká, jsme chrám Boží. Boží duch přebývá v nás. 1. Timoteus 3, 14, 15. Toto píšu ti v naději, že k tobě brzy přijdu, píše Timoteovi, apoštol Pavel. Kdybych se ale zdržel, chci, abys věděl, jak je třeba si počínat v Božím domě, což je církev živého Boha, pilíř a základna pravdy. Takže zde apoštol Pavel říká, že církev živého Boha je Boží dům, je Boží chrám, že Boží duch přebývá v Božím lidu, v církvi. A jak přebývá v Božím lidu? Skrze Ducha Božího. Víte, církev je nadpřirozená. Církev nemá nic společného s myšlenkama člověka. Člověk nemá nic společného s tím. To je Boží plán, Boží myšlenka církev. A vznik církve je nadpřirozený. Církev začala nadpřirozeně. Církev nezačala někde, že si nějaká parta lidí, nějaká parta nějakých zákonníků, nějakých náboženských vůdců řekla, založme si církev. Absolutně vůbec, žádným případě. Církev je nadpřirozená. Začala ze zhora, z nebe, dolů, na zem. Pojďme se podívat do skutků 2. kapitoly a budeme číst od verše 1 do verše 4. Když nastal den letnic, byli všichni shromážděni na jednom místě. Boží lid, církev, eklézia, nevěsta Kristova. Náhle se strhl hukot. Odkud? Z nebe. Z nebe, ze zhora. Z nebe směrem dolů. Jako když se žene prudký vichr a naplnil celý dům, kde byli. A ukázali se jim jakoby ohnivé jazyky, takže znovu přichází oheň. Oheň z nebe. Tak jako oheň přišel na horu Sinaj, když tam byl Mojžíš a přijímal desatero přikázání a instrukce ke stavbě stánku setkávání. Tak jako oheň přicházel, ohnivý oblak nad stánek setkávání. Oheň přišel při zasvěcení prvního Šalamounova chrámu. Zde znovu přichází oheň při zasvěcení chrámu, kterým se stává Boží lid, církev, naše tělo, se stává chrámem Ducha Božího. A Bůh přichází jako oheň, aby se znovu pod to podepsal. Znovu pečetidlo Boží. Ano, to jsem já! V tom je moje ruka. Že každý, kdo káže proti tomu, že církev by neměla být naplněná Duchem Božím, že to bylo jenom pro ty apoštoly, tak se dopouští lži a falešného vyučování. A vy byste ty lidi neměli následovat vůbec. Já jsem byl nazvaný, že jsem falešný prorok, když vyučuju o tom, že duch Boží přebývá v Božím lidu, v Boží církvi. Jeden bratr v České republice napsal velmi dlouhý e-mail, kde o mě napsal, že jsem falešný prorok, protože si dovoluji tvrdit, že Boží duch přebývá v Božím lidu. Zajímalo by mě, jakou Bibli čte tenhle bratr. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali ve vytržení mluvit jinými jazyky, jak jim duch dával promlouvat. Takže fyzické znamení to, že byl Duch Svatý v nich, že začali mluvit novými jazyky, jinými jazyky. A byli naplněni Duchem Svatým. Duch Boží, sláva Boží v ohni přišla na církev. Takže církev se narodila nadpřirozeně z nebe. Směrem dolů. Na den letnic. Letnice jsou také nazývány svátek první sklizně. Svátek sklizně, žně. Svátek díkčinění za první sklizeň nebo žeň. Můžeme se podívat do Deuteronomia 16:16. Každý z vás, kdo je mužského pohlaví, se ukáže třikrát v roce před tváří Hospodina, tvého Boha, na místě, které on vyvolí, při slavnosti nekvašených chlebů, při slavnosti týdnů, slavnost sklizně, a při slavnosti stánků. A neukáže se před Hospodinovou tváří s prázdnou, že tam přišli Židé do Jeruzaléma, aby se klanili Bohu při tom svátku sklizně. V angličtině doslova se říká, že to je festival žně, festival sklizně.
Takže církev je narozena nadpřirozeně z nebe směrem na zem. Církev se stává tím chrámem, v kterém přebývá Boží přítomnost. Není to úžasné? To, co Kristus udělal na kříži, jsme si četli předtím, že se stal tím veleknězem, který vešel do té svatyně a prezentoval tam svoji krev, aby my jsme mohli přijmout Boží přítomnost, zažít Boží slávu, zažít Boží oheň, zažít to, že Bůh přijde do nás skrze svého ducha. A církev se narodila na den, kdy Izrael slavil festival žně. Takže tady nám ukazuje, že vlastně Bůh má nějaký záměr v tom. Ježíš také mluvil o sklizni, o žni. Matoušovi mluvil, třeba Matouš 9:35, 38. Ježíš obcházel všechna města i vesnice, učil v jejich synagogách, kázal evangelium království a uzdravoval každou nemoc, každou chorobu. Když viděl zástupy, bylo mu jich líto, protože byli vysíleně skleslí, jako ovce bez pastýře. Tehdy řekl svým učedníkům, ženě veliká, dělníků málo. Proste proto pána žně, ať vyšle dělníky na svou ženě. Můžete si to také číst v Lukáši 10, 1, 2. Takže Ježíš se tady modlí, říká, že žen je veliká, dělníků je málo těch, kteří chtějí tvrdě pracovat. Každý chce být manažer, každý chce být na pódiu s mikrofonem, zakazatelnou. Málo kdo chce dělat takové ty věci, které nikdo nevidí, navštěvovat někde nějaké staré babičky a starat se o ně a modlit se za ně, kázat jim evangelium. Ale víte co? Ježíš nás povolal, aby jsme byli dělníci žně. A máme se modlit, aby přišlo co nejvíc dělníků na tu žení. Takže církev je nadpřirozeně narozena na den žně sklizně. Církev začala během svátku první sklizně. Místní církev, poslouchejte dobře, je o žni, je o sklizni duší. Bez tohoto nemá církev místní žádný význam. Místní církev není o náboženství, o liturgii, o nějakým prázdným scházení někde. Církev je o sklizni duší, o žni. A právě v tom je má pomoc Boží přítomnost. Přítomnost Ducha Božího, který dosvědčuje světu, usvědčuje svět z hříchu a ukazuje lidem na Pána Ježíše Krista. Takže místní církev je o uvádění lidí do Boží přítomnosti, protože církev je tím chrámem živého Boha, Boha, který přebývá uprostřed svého lidu skrze církev. Takže všude, kamkoliv jdeme, chrám plný Boží přítomnosti jde s námi. A lidé, kteří se s námi potkají, ať jdeme kamkoliv, mají možnost být velmi blízko Boží přítomnosti, která přebývá skrze Ducha Božího v tomto chrámu. Mé tělo je chrámem Ducha, je chrámem Boha živého. Tvé tělo, pokud jsi naplněný Duchem, je chrámem živého Boha. A tím, že Duch Boží přišel na církev, se naplnilo proroctví od Jana Křtitele o křtu ohněm Ducha Svatého a naplnilo se také slovo proroka Joele nebo Joele o vylití Ducha Svatého. Takže Lukáš 3, 15, 16. Lidé byli plně očekávání a všichni ve svých myslích uvažovali o Janovi. Není-li on snad Mesiáš? Na to Jan všem řekl, já vás křtím vodou, přichází však někdo silnější než já, nejsem ani hoden, abych rozvázal řemínek jeho obuvi, on vás bude křtít duchem svatým a ohněm. My víme, že ve Skutcích, v 1. kapitole, verši 8, právě Pán Ježíš předtím, než je vytržen do nebe, vytržen, než je vzat do nebe, tak říká učedníkům, jděte do Jeruzaléma, čekejte na zaslíbení Otce, přijmete moc Ducha Svatého a budete mi svědky. Všimněte si, moc Ducha Svatého, přítomnost Ducha Svatého a svědectví. To jde obojí v ruku v ruce. Jsme si o tom řekli, že význam té místní církve je uvádět lidi do Boží přítomnosti. Je sklizeň duší. Žádný jiný význam místní církev nemá. Můžeme jít rovnou do nebe, být vzati do nebe. Pokud nekážeme evangelium, pokud nepracujeme na sklizni, pokud neuvádíme lidi do Boží přítomnosti. Tady on říká, Jan Křtitel, že Ježíš pošle Ducha Božího a bude nás křít Duchem Svatým a ohněm. To je přesně to, co se stalo na den letnic. Joel 3, 1 až 2. I stane se potom vylej svého ducha na každé tělo.
Takže Bůh tady říká, vylej svého ducha, moje boží přítomnost, ta, která byla ve stánku setkávání, ta, která byla v té velesvatyni v chrámu, přijde na každé tělo, na kohokoliv, kdo je ochotný nechat se naplnit duchem božím. Vaši synové i vaši dcery budou prorokovat, vaši starci budou mít sny, vaši jinouši budou mít prorocká vidění. Rovněž na otroky otrokyně vylejí v oněch dnech svého ducha. Takže my vidíme, že na den letnic přichází ohnivé jazyky. Jazyky symbolizují proslov a komunikaci evangelia. Oheň symbolizuje boží pročišťující oheň, který spaluje všechny nepříznivé vlivy z našich životů. A zapaluje naše srdce božím ohněm tak, aby Bůh skrze nás zapálil další lidi. Bůh svým ohněm zničí jakoukoliv nečistotu, jakýkoliv hřích nebo touhu hřešit. Na hoře Sinaj jsme si řekli, Bůh potvrdil právoplatnost starozákonního zákona ohněm z nebe. Oheň u Mojžíšova stánku setkávání, oheň při začátku služby v Šalamounově chrámu a oheň při naplnění církve duchem svatým na den letnic. Exodus 19, 16 až 20. Když nadešel třetí den a nastalo jitro, hřmělo a blízkalo se. Na hoře byl těžký oblak a zazněl velmi pronikavý zvuk polnice. Všechen lid, který byl v táboře, se třásl. Mojžíš vyvedl lid z tábora vstříc Bohu a postavili se při úpatí hory. Celá hora Sinaj byla zahalena kouřem, protože Hospodin na ní sestoupil v ohni. Sestoupil v ohni na horu Sinaj. Kouř z ní stoupal jako z hutě a celá hora se silně chvěla. Zvuk polnice víc a víc sílil. Mojžíš mluvil a Bůh mu hlasitě odpovídal. Hospodin totiž sestoupil na horu Sinaj, na vrchol hory, zavolal Mojžíše na vrchol hory a Mojžíš tam vystoupil. Takže na hoře Sinaj Bůh potvrdil tu právoplatnost starozákonního zákona ohněm z nebe. V letnicích na den letnic Bůh potvrdil právoplatnost služby Ducha Svatého skrze poslání ohně z nebe. Takže na té hoře Sinaj se stoupil oheň na jedno místo. Během dne letnic oheň se stoupil na všechny věřící. Haleluja! Oheň se stoupil na všechny věřící. To symbolizuje, že boží přítomnost, poslouchejte dobře, je skrze Ducha Svatého dostupná pro všechny, kteří v něj věří. To je ta dobrá zpráva. Ty můžeš, pokud si věřící v Pána Ježíše, být naplněný Duchem Svatým. Ty potřebuješ být naplněný Duchem Svatým. Ty chceš být naplněný Duchem Svatým. Všechno spojené se vznikem církve, jsme si řekli předtím, bylo nadpřirozené. Řízené Bohem samotným přímo z nebe. Všechno spojené s koncem církve, s koncem věku církve, s koncem věku milosti, bude také nadpřirozené a bude také řízeno Bohem samotným přímo z nebe. To znamená, že i nyní, v tento okamžik, v tento čas, když k vám mluvím, v tomto období, v období milosti, ve věku církve, je to období mezi vznikem církve a mezi odchodem církve do nebe, mezi koncem toho úkolu té církve na zemi, církev by měla plně žít ve vědomí toho, že je nadpřirozená. Církev je nadpřirozená. Církev je, měla být plná Božího ducha. Měli bychom chodit v plnosti Božího ducha. Měli bychom kázat evangelium, získávat učedníky, křtít je ve jménu Otce i Syna Ducha Svatého. Takže církev, tak jak začala nadpřirozeně, z nebe na zem, nadpřirozeně skončí a bude to opačně, odejde ze země, ze zdola směrem nahoru. Takže jsme začali z nebe směrem na zem a skončíme ze země směrem do nebe. Církev skončí nadpřirozeně, tak jak začala nadpřirozeně. 1. Tesalonickým 4, 13, 18. Nechceme vás, bratři, nechat v nevědomosti o údělu těch, kdo zesnuli, abyste se nermoutili jako ti, kteří nemají naději.
Věříme-li, že Ježíš zemřel a vstal z mrtvých, pak také víme, poslouchejte dobře, my to víme, že Bůh ty, kdo zemřeli ve víře v Ježíše, přivede spolu s ním k životu. Toto vám říkáme podle slova Páně. My živí, kteří se dočkáme příchodu Páně, zesnulé nepředejdeme. Zazní povel, hlas archanděla. Ano, to bude ten povel z nebe, poslouchejte dobře. Bůh je ten režisér. A zvuk Boží polnice, sám Pán se stoupí z nebe a ti, kdo zemřeli v Kristu, vstanou nejdříve. Potom my živí, kteří se toho dočkáme, budeme spolu s nimi uchváceni v oblacích vzhůru vstříc Pánu. A pak už navždy budeme s Pánem. Těmito slovy se vzájemně potěšujte. Takže církev začíná Boží nadpřirozenou aktivitou, kdy Duch Boží je poslaný Pánem Ježíšem a Bohem Otcem z nebe a naplňuje církev. A církev se stává tím Božím chrámem na zemi. Tak Bůh si přijde. A Ježíš bude na oblaku v nebi, si Ježíš přijde pro svoji církev a uchvátí ji v oblacích vstříc směrem k němu. A tím se máme vzájemně potěšovat. Dovolte mi, abych řekl, že to je událost, na kterou se máme všichni čekat. Toužebně těšit, máme ji očekávat. Jak je možné, že někdo proti tomuto mluví? Jak je možné, že někdo nechce být s Pánem Ježíšem v nebi? Co tě drží na tomto světě? Co způsobilo, že jsi tak zakořeněný, zakořeněná v tomto světě? Víte, my jsme občané nebe. Jsme velvyslanci Kristovi na zemi. Tento svět není náš domov. My jdeme z domu, odkud opravdu pocházíme. Filipským 3:20-21. My ale máme občanství v nebi, odkud očekáváme spasitele Pána Ježíše Krista. Takže my očekáváme spasitele, odkud z nebe ho očekáváme. Ten promění naše ubohé tělo do podoby jeho slavného těla. A to se právě stane během vytržení, během toho uchvácení a to mocí, kterou je schopen podmanit si vše. Takže my očekáváme spasitele Pána Ježíše Krista z nebe. Máme občanství v nebi. 2. Korinským 5:19-21. Bůh v Kristu uzavřel se světem mír, přestal lidem počítat viny a zprávu o tom smíření svěřil nám. Proto tedy jako Kristovi velvyslanci prosíme na místě Kristově, jako by skrze nás žádal Bůh, smiřte se s Bohem. On to, který byl bez hříchu, učinil hříchem kvůli nám, abychom se my v něm stali Boží spravedlností. Takže on tady říká, že my jsme Kristovi velvyslanci a já pevně věřím, tak jako jsou zákony zemí v tomto světě, že předtím, než ty země vyhlásí válečný stav, tak jsou odvoláni velvyslanci zpět do svých domovských zemí. My jsme velvyslanci Kristovi tady na zemi a předtím, než bude země souzena, než země zažije tento válečný stav, Pán si odvolá svoje velvyslance domů. My budeme odvoláni domů jako velvyslanci. Nezapomeň, že my jsme velvyslanci, my jsme občané Božího království a jako občané Božího království jsme v tomto světě velvyslanci. Tento svět není náš domov. Židům 13:14. Neboť zde nemáme trvalé město, ale toužíme po tom budoucím. Toužíš po tom budoucím? Toužíš po životě s Pánem? Měl by si toužit po Pánu. Židům 11:13-16. Tito všichni zemřeli ve víře, aniž dosáhli zaslíbení. Jen je z dálky zahlédli, vítali je a vyznávali, že jsou na zemi cizinci a přistěhovalci. Ty bys měl vyznávat stejně jako hrdinové víry, že jsi na zemi cizinec a přistěhovalec a ne říkat, my tady zůstaneme, aby jsme obnovili matičku zemi. Uvědomuješ si vůbec, že toto je vlastně náboženství bohyně Gáji, které infiltrovalo křesťanství, tato vlastně démonská ideologie? My jsme občani Božího království, velvyslanci Božího království. My jsme tady na zemi cizinci a přistěhovalci. Ti, kdo takto mluví, dávají najevo, říká tady ve verši 14, že touží po vlasti.
Kdyby měli na mysli tu, kterou opustili, měli přece dost času k návratu. Oni však toužili po lepší vlasti, po té nebeské. Takže nebe je tvá vlast, nebe je tvůj domov, nikdy na to nezapomeň. Neustále si to připomínej. A kdo káže cokoliv jiného, kdo káže to, že my tady máme zůstat a netěšit se do nebe, utíkej od takového člověka, jak nejrychleji můžeš. A jedno, jestli si ten člověk říká, že je pastor nějaké církve, protože takový pastor káže úplně totálně proti Božímu slovu. Sám Bůh se proto nestydí nazývat se jejich Bohem, nebo tím připravil město. Takže my jsme občani Božího království, jsme velvyslanci, jsme tady vyslani, aby jsme kázali evangelium, aby jsme šířili evangelium. To je jediný důvod, proč jsme ještě na zemi. Proč už si nás Pán nepovolal zpátky k sobě? Bůh čeká, až poslední pohan vejde a pak v ten okamžik budeme povoláni před tím, než tady začnou Boží soudy, než tady začne ten válečný stav, budeme jako velvyslanci občani tamtoho království, ne tohoto, povoláni zpět domů. Takže nezapomeňme, že záměr misie církve na zemi je, aby jsme šli ke všem národům, činili učedníky, křtili je, vyučovali je. Matouš 28, 18, 20. Ježíš přistoupil, řekl jim, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte ke všem národům, získávejte mi učedníky, křtěte v jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Učte je, aby zachovávali všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. On je s námi skrze přítomnost Ducha Svatého v nás. To je úžasné. A proto se nemusíme bát a můžeme jít a kázat dobrou zprávu, že jsme smířeni s Bohem, že lidé jsou smířeni s Bohem, že můžou vstoupit do Boží přítomnosti. O tom tady celou dobu mluvíme. Že to je o Boží přítomnosti, o vztahu s Bohem, o obecenství s Bohem. My máme službu smíření. 2. Korinským 5, 16, 19. A tak od nynějška už nikoho neposuzujeme podle lidských měřítek. Ačkoliv jsme dříve viděli Krista po lidsku, nyní už ho tak neznáme. Kdo je v Kristu, je nové stvoření. Co je staré, pominulo. Hle, je tu nové. To všecko je z Boha, který nás smířil sám se sebou skrze Krista a pověřil nás, poslouchejte dobře, pověřil nás, abychom sloužili tomuto smíření. Takže Bůh smířil sám se sebou lidstvo skrze Krista. A my všichni věřící máme službu smíření, aby jsme říkali lidem, jsi smířený s Bohem. Adam a Eva byli vyhnáni z ráje. Ale skrze Krista my jsme znovu pozváni do Boží přítomnosti. Ta cesta je otevřená, nová a živá. Protože Kristus je živý, tak ta cesta je živá. Jsme smířeni s Bohem. Ty jsi smířený s Bohem, jsi smířená s Bohem. Neboť v Kristu Bůh usmířil svět se sebou, nepočítá lidem jejich provinění a nám uložil, a to je to poslání, to je to, co se stalo na den letnic, to je to, o čem mluvil Pán Ježíš ve Skutcích 1.8 a také Matouš 28, nám uložil zvěstovat toto smíření, že to je úkol církve. My jsme spolupracovníci Boží, Bůh nám důvěřuje. My jsme Boží pole. Víte, znovu se mluví o sklizni. Jsme Boží stavba. 1. Korinským 3.9. Jsme spolupracovníci na Božím díle. A vy jste Boží pole. Vy jste Boží stavba. Takže my jsme Boží stavba. My jsme Boží pole. My jsme spolupracovníci. Co je to Boží dílo? Boží dílo je, že Bůh shromažďuje na té sklizni duší lidi do Božího království. Takže to je náš úkol. Církev se narodila nadpřirozeně a církev odejde z tohoto světa nadpřirozeně. Bůh je režisér. A úkol církve, která je naplněná přítomností živého Boha, je právě přivádět ostatní lidi do toho vztahu s Bohem skrze oběť Pána Ježíše Krista. Skrze to poselství dobré zprávy, že lidé jsou smíření s Bohem, že už nemusí chodit někam do nějakého chrámu, že už nejsou odděleni tou oponou, která byla v tom stánku setkávání a pak v těch pozdějších chrámech. Ale ta cesta je otevřená. Ta cesta je otevřená. Pojďme se modlit na konci této lekce. My ti děkujeme, Pane, že ty jsi vykoupil svoje církev, že ty jsi se stal tím
opětním beránkem. A že jsi způsobil, že tvoje církev, tvůj lid je teďka v tuto chvíli Božím chrámem, že my jsme chrámem Ducha Božího. Že tvoje přítomnost přebývá v nás. Jaké privilegium. Pane, jaké privilegium, že ty přebýváš v nás. Ty jsi se rozhodl přebývat v člověku. A my ti děkujeme za tu milost. Děkujeme za krev. My se modlíme, co nejvíc lidí může přijít do toho vztahu s tebou, pane. Ať může přijít k tobě, pane Ježíši, a poznat tě a porozumět a pochopit a mít zjevené, že ty jsi otevřel cestu do toho vztahu s Bohem. Ale jednoho dne ty dveře se zavřou a konec věku církve skončí, konec milosti skončí, až ten poslední pohan vyjde. Tak já se modlím, pane, aby si mluvil k lidem, aby si je varoval, aby si přinesl to varování do jejich srdcí. Že děkujeme, že k nám mluvíš skrze tvoje slovo a chválíme tvoje svaté jméno. Modlíme se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.